Tak, zde máme omalovánku, kterou si budeme vybarvovat podle tvaru. Tak, tady máme trojúhelník, to znamená, že bude oranžový. Tady máme větší kruh a menší kruh. Větší kruh bude zelený a menší bude červený. Tak, tady čtverec, to znamená, že bude modrý. A potom máme větší obdélník a menší obdélník. Větší obdélník bude žlutý jako domeček a menší obdélník bude hnědý. Tak, potom tady máme plot, ten taky tvoří obdélník, takže ten bude taky hnědý. Tak, teď si to vymalujeme, vezmeme si červenou. Když mám červenou, tak budu malovat malé jablíčka. Tak, jablíčka máme vybarvené a teď si vybarvíme kolečka. To bude koruna stromů. Tak, jdeme na to. Tak, koruny stromů máme vymalované a pustíme se do střechy. Střecha má tvar jaký? Trojúhelník. Tak, jdeme na to. Vezmeme si oranžovou a budeme vymalovávat střechu. Tak, my už máme vymalovanou střechu a teď si vymalujeme okýnka. Okýnka mají tvar čtverce. Tak, vezmeme si modrou barvu a budeme vybarvovat okýnka. Tak, okna máme vymalované a nyní si vymalujeme domeček a ten má žlutou barvu. Tak, vezmeme si žlutou a budeme malovat domeček. Tak, poslední barvička nám zbývá hnědá. A kdo uhodne, co to je za tvar? Jaký to je tvar? Ano, obdélník. Tak, vezmeme si hnědou a vybarvíme si všechny tyhle tvary. Protože všechny tvary jsou ve tvaru obdélníku. Tak, jdeme na to. Tak, my máme vymalováno. A vznikl vám z toho krásně barevný obrázek. Tak, zase klidně pošlete fotečky, jak jste to krásně zvládli. My se budeme těšit. Ahoj!